Česká pošta vydala novou známku se spisovatelem Francem Kafkou ke 130. výročí jeho narození. Známka v hodnotě 20 korun bude označena písmenem E pro posílání do evropských zemí. Slavnostní křest známky proběhl 27. června v Praze. Ta známka vlastně reprezentuje, mají všechny státy světa. Asi není důvod pro to, aby jsme se rychle loučili s poštovníma známkama, tím spíše, že se třeba za loňský rok prodalo známek za 1 miliardu a 166 milionů korun. Kompozice známky je založena na struhém geometrickém modulu, který se promítá i do sešitku 8 známek. Na jedné půlce je vyobrazený Kafka a na druhé reálně vypadající brouk jako symbol proměny. Autorkou výtvarného návrhu je akademická malířka Marina Richtrová. Pochopitelně jsem vycházela i ze formy jeho vlastně tvorby a sama sebe jsem velmi striktně zasouvala do čisté do geometrii a do toho to písmo. Linejovou kresbu a rytinu zhotovil grafik a rytec Miloš Ondráček. Mým úkolem bylo prakticky dohodnout se pochopitelně s autorem, aby ten rytec tu známku nepokazil, ale doprovodil. Kafkova známka bude první svého druhu po zhruba 50 letech. Její realizace je společným počinem České pošty, Česko-izraelské smíšené obchodní komory a společnosti France Kafky. Ta pořádá ke 130. výročí spisovatelova narození také řadu dalších akcí. Společnost pořádá cyklus literárních večerů, bude uspořádán koncert ve španělské synagoze, bude hrát Stamicovo kvarteto a bude to 3. července, v den narození. A potom ještě další taková významná věc, že vydáváme Metamorfózu, povídku Kafkovu, dvojazyčně česko-anglicky, s nádhernými ilustracemi Jiřího Slívy. Díky všem iniciátorům.